Zavítali jsme do Josefova a se starostou Josefova Vojtěchem Pospíšilem se budeme bavit o roce 2021 a následujícím roce 2022. Pane starosto, jak hodnotíte rok 2021? Tak ten rok 2021 nebyl vůbec jednoduchý, protože ta doba covidí pořád pokračuje a je spíše nemocí z krize společnosti, protože jsme ji přestali vnímat, nejenom ji, ale přestali jsme obecně vnímat veškeré hrozby a nové příležitosti, které se nám naskýtají a jak být lepším člověkem anebo být lepší společností. A tady tuto záležitost s covidí dobou je potřeba skutečně vnímat jako novou příležitost spíš a dívat se, co bude dál, ať už ve vzdělávání, v nových technologiích, protože tato pro nás špatná doba globálně určitě jednou skončí a věřím, že to bude v brzké době, snad už během prvního poloviny letošního roku, než by vymizela, ale samozřejmě snad už se bude pomalu vytrácet a naučíme se s tím žít, jo, pokud budeme proočkovaní jakožto společnost, protože já sám osobně vnímám nechat se očkovat jako dobré, protože odmítat očkování jako takové, každého je to svobodný názor, nicméně nikdo nikdy neřeší to, že když někoho píchne v zádech, tak si nechá píchnout injekci. Když jdeme na jakékoliv vyšetření, na operaci, nikdo neřešíme, co do nás je lifrováno. Všichni zdravotnictví věříme, tak já jsem přesvědčen, že i v tomto bychom tomu zdravotnictví měli natolik věřit, že nám není podáváno něco špatného, naopak je to děláno ve prospěch nás jako lidí a ochránit sebe primárně a své blízké a spolupracovníky před ne tou nemocí jako takovou, ale spíš před těmi těžkými průběhy, abychom nezatěžovali zdravotnický systém. Samozřejmě v loňském roce v obce v okolí postihlo větrné tornádo, do té doby prakticky nevídaný jev v naší republice. A mám velkou radost, jakým způsobem se vzedmula vlna solidarity mezi lidmi v celé republice. Posílali tady dobrovolníci, jezdili pomáhat. My tady prakticky na Podluží, ať už v rámci regionu Podluží nebo mikroregionu Hronínska, jako starostové jsme přispěchali hned na pomoc, ať už v rámci integrovaného záchranného systému, anebo jako obce. Poděkování zaslouží taktéž paní senátorka Anička Hubáčková s magistrou Alenou Vlkovou, které vlastně zorganizovali dětské tábory, které kam mohly být umisťovány děti vlastně z těch postižených obcí a samozřejmě taktéž se podíleli na financování provozu těch mateřských škol, ať už to bylo v Bohanovicích nebo v Lanžotě nebo v Prušankách, kam ty děti byly umisťovány z těch postižených obcí a samozřejmě i díky vlastně donátorům, kteří vlastně na tady toto poskytli peníze, ať už to byla nadace Karla Komárka a další. Takže za to tady těmto našim děvčatům a nadacím patří vřelé poděkování. Ta vlna solidarity mezi lidmi mě opravdu velmi milé překvapila až dojala. A jsem za to rád a za toto všem těm pomocníkům, tisícům dárců, ať už to byly fyzické nebo právnické osoby, patří vřelý dík za ty naše spoluobčany ze sousedních dědin, protože to, co se stalo v těch pěti dědinách, pakliže budeme pánov součástí Hronína nazývat také dědinou, tak se může stát za týden u kohokoliv z nás. Samozřejmě týden předtím postihla povodeň Dolní Bohanovice, tak tam s kroupama to též nás to zastihlo taktéž, nicméně ne tak fatálně jak Dolní Bohanovice, protože Josefov je mírně na kopečku, tak ta voda stekla, takže u nás to nenapáchalo takové škody, akorát jsme měli poškozené vícoučilové hřiště, které jsme shodou nešťastných náhod pár dní předtím vyčistili, takže se nám zalilo blátem. Bylo tady vylámáno spoustu stromů, pár poničených střech, potlučených aut. Samozřejmě jsou to škody, ale nedocházelo k takovým škodám, tak jako prostě v Bohanovicích a o těch dědinách. Od Hrušek přes Moravskou Novou Ves, Mikulčice, Lužice až po Hronický Pánoch, nebo respektive i Hronin samotný, Bažadnice a tak dál. Tak
ty škody byly prakticky nevyčíslitelné. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2021? Tak ten úřad prakticky, přestože byl v úvozovkách, v anglicky nazýváme to lockdownem, to uzávěra, tak úřad jsme měli otevřen. Neměli jsme malá dědina, že jsme tady malý úřad, takže prakticky snažili jsme se fungovat elektronicky, nebo respektive elektronicky fungujeme, nebo ta možnost tady je, ale prakticky ty naši občané ani nepocítili, že by nemohli nás tady navštívit. My se tady snažíme občanům poskytovat veškerý komfort, takže pokud někdo cokoliv potřeboval, tak ať už na telefonu nebo mohl přijít. Pokračovali jsme v rozdávání respirátorů, ať už seniorům nebo dětem, které mohli začít do školy jednu dobu. Dezinfekce, hygienické mýdla. Prostě jsme tady od toho, aby jsme těm občanům pomáhali a byli jsme jim na blízku, pokud prostě mají jakýkoliv problém, tak jsme tady pro ně. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2021? Vyloženě rozhodnutí, kterého bych, nebo nad kterým bych si lámal hlavu a které by mě nějakým způsobem mělo jakkoliv svazovat, nebo nevěděl bych si rady, takové rozhodnutí mám za to, že snad za celou dobu starostování jsem nemusel učinit. A jsem tomu rád, protože jsem přesvědčen, že právě v těch obcích, kde došlo k té přírodní katastrofě, ti starostové museli dnes a denně a několikrát denně dělat taková těžká rozhodnutí a mnohdy nepopulární, že my starostové nebo starostky v obcích, kterých se nás to nějak nedotklo, si vůbec nedovedeme představit, co ti lidé tam museli zažívat. Teď bych asi přišel k tomu zajímavějšímu a příjemnějšímu, co se vám podařilo v Josefově uskutečnit a na co jste hrdí. Tak v loňském roce díky tomu, že jsme tady měli velkou investiční akci, léta jsme tady plánovali sběrný dvůr, což se nám právě v loňském roce podařilo zrealizovat sběrný dvůr díky velmi výrazné podpoře Jihomoravského kraje, který nám přidělil dotaci ve výši 1 milionu korun, tak jsme zbudovali sběrný dvůr, což byla pro náš rozpočet záležitost spoluúčastí k dotaci téměř 500 000 korun, nicméně dalších nějakých 250 000 k tomu bylo doprovodných, protože to bylo projektová dokumentace, stavební dozor, biologický dozor, prostě spoustu administrativy. Dokončili jsme rekonstrukci místního rozhlasu, pořídili jsme novou ústřednu místního rozhlasu tady, tak aby se dalo vládat i dálkově. No a prostě dělali jsme drobnější, právě díky té velké investiční záležitosti, tak se dělali jenom takové drobnější údržbové akce. A samozřejmě to občani rádi slyší, když se buduje a zkvalitňuje se jejich prostředí a jejich život v obci, ale občas se i něco nepodaří. Nepodařilo se taky něco v Josefově? V Josefově se nám toho nedaří, samozřejmě tak jako všude, tak se nám toho nedaří spousty a už dlouhodobě. Ještě se vrátím zpátky k tomu, co se nám podařilo, tak díky změně vlastnické struktury, protože už velkou řadu let se tady snažíme vykoupit pozemky na cyklostezku na Prušánky, tak díky změnám vlastnických struktur, tak se nám v loňském roce podařilo zase aktivně začít vykupovat pozemky. Věřím, že budeme v letošním roce pokračovat a mým zbožným přáním je, pokud by se podařili do konce letošního roku ty pozemky vykoupit a potom začít tu cyklostezku realizovat, protože to propojení mezi Josefem a Prušánkama, kdy prakticky naše děti tam chodí do školy, do školky, spoluobčané i já tam chodím k doktorce, k zubařce, chodíme tam na poštu. Takže to propojení s Prušánkama je velmi úzké. No a tím, jak roste doprava, tak samozřejmě potřebujeme se dopravovat po cyklostezkách. Ono s tím souvisí, že vypadá to, že za nedlouho snad nám tady z 55 silnice se stane dálnice a pokud nebudeme mít mezi obcema cyklostezky, tak se nám velmi těžko bude a bezpečně cestovat po těch našich komunikacích. Takže za toto jsem rád. Na druhou stranu to vnímám pořád jako velký dluh, protože už snad 15 let, možná i déle, se nám ty pozemky nedaří vykoupit.
to je jedna ze záležitostí, na kterou se pišně nemůžeme. Samozřejmě nedaří se na dlouhodobě získat dotaci na nový most přes Vodoteč směrem na vinné sklepy, vykoupit pozemky na parkoviště u Hřbitova. To jsou takové ty nejzásadnější velké záležitosti, které bychom chtěli. A samozřejmě další záležitost, potřebujeme nutně tady zpevnit statiku kulturního domu s naší radnicí a to taktéž bez dotací nezvládneme, protože to jsou řádově nízké miliony korun, ale při našem 7 až 8 milionovém rozpočtu nemůžeme si dovolit všechno pořád zaúvěrovávat. Máme naprojektovanou garáž zásahové techniky pro naše hasiče, ale kvůli administrativním komplikacím jsme tuto záležitost museli odložit zatím v uvozovkách k ledu. Věřím, že se k tomu buď ještě na konci letošního roku nebo v průběhu letošního roku vrátíme, nebo v brzké době, protože potřebujeme naše hasiče, naši jednotku vybavit novým zásahovým vozidlem a to nové zásahové vozidlo, pakliže budeme pořizovat, ať už dotačních nebo částečně z obecních peněz, tak to nemůžeme nechat stát někde na větru, že v volném působení přírody, takže to musíme někde uskladnit a v prvé řadě tedy musíme postavit garáž pro tuto techniku a poté můžeme zakoupit klukům hasičům, protože hasiče potřebujeme nezadeně, než ne, to množství lidé si to ani neuvědomují, ale v drtivé většině je to složka v obci, která pomáhá nejenom starostovi, ale té obce prakticky úplně se vším a všude. Nejenom prostě s odklízením spadlých stromů, prostě při nejrůznějších akcích. Takže asi hasičů, a nejenom dobrovolných, ale i profesionálních hasičů si velmi vážím a považuji sám se dobrovolným hasičem, ale klobouk dolů před klukama, kteří prostě ve svém volném čase bez odměny, samozřejmě nárok na odměnu mají, ale prakticky bez odměny, pomáhají svým bližním a nejenom svým sousedům v obci, ale pokud je potřeba, tak samozřejmě pomáhají i v ostatních obcích a i daleko za hranice katastru svých obcí. Slyšeli jsme teď o úspěchy, trochu neúspěchy. Jak se podařilo naplňovat volební program? A myslím si, že ten volební program postupně naplňujeme, ale právě díky tomu, že jsme malá dědina, cíle máme nemalé, tak se nám prostě po malých krůčkách se nám to prostě daří naplňovat, ale všechno je to odvislé od peněz. A mám za to, že v loňském roce nebo předloňském roce, kdy vláda obce vyzvala, aby jsme vytvořili seznam investičních akcí na dobu, mám za to, že snad 10-15 let, tak jsme naši vládu nešetřili. Navymýšlel jsem si tam investice asi za 180 milionů korun. Já jsem předpokládám, že jakákoliv vláda naši obec určitě šetřit bude. Samozřejmě s volebním programem souvisí taky zastupitelstvo. Jak jste spokojený s fungováním zastupitelstva v roce 2021? Já nemůžu mít nic jiného než slova chvály na mé kolegy v zastupitelstvu, protože skutečně jsem pyšný na to, že můžu dělat starostu v mé obci a jsem pyšný na to, že mám takto složené zastupitelstvo, protože v drtivé většině se shodneme téměř na všem. Jsem samozřejmě rád, že zastupitelé mají svoje názory. Na jakou významnou nebo veselou událost vzpomínáte z roku 2021? Těch veselých událostí zase nebylo tolik, ale každopádně určitě jsou to naše tradiční Josefovské hory, velkolepá záležitost podlužácká. Ale samozřejmě to bylo tak, několikrát jsem oddával tady v Josefově narození spousty dětí, takže můžeme to považovat za veselé záležitosti, potom samozřejmě při setkávání s kamarády, vyprávění nejrůznějších zážitků z mládí, kdy jsme dělali blbosti, kdy jsme byli ještě mladí a hloupí, teď už jsme jenom hloupí, takže to patří prostě k životu běžného člověka. Když se vás třeba za x let někdo zeptá na rok 2021, co vám první vyskočí na mysli? Povyskakuje potom člověku latentně spoustu jiných záležitostí, ať už důležitých nebo méně důležitých, ale myslím si, že to tornádo tady u nás minimálně na podluží rezonovalo daleko víc než covid, protože po ten měsíc, dva prostě covid tady ani nebyl. Jo, nikoho to ani nezajímalo a nebylo proč, protože byly důležitější věci, záchrana majetku, zdraví a lidských životů a samozřejmě tornádo připravilo, mám za to, že snad 6 lidí
o to nejcennější, co mají, a to je jejich život. Jaké jsou pro vás priority pro rok 2022? Naše obec v letošním roce slaví 240 let výročí od doby, kdy byla založena k poctě našeho zakladatele císaře Josefa II., velkého reformátora, prakticky zakladatele moderní republiky, moderního státu. Málo kdy je takovým způsobem uctíván, tak jak ho uctíváme my tady v Josefově, protože ne, že ho vnímáme jako našeho zakladatele, ale samozřejmě jsme moderní obec s moderním myšlením a byl to člověk opravdu hoden evropského až světového formátu tenkrát. Takže slavíme 240 let. Předpokládám, že nebo chceme, aby ty oslavy byly důstojné. Budeme pořádat nejrůznější akce, ať už výstavy od koštů a výstav nejrůznějších výrobků, ať už tady našich občanů. Zkusím se domluvit s muzeem v Hodoníně, jestli bychom tady neuspořádali výstavu archeologických nálezů, protože tady byly významné archeologické nálezy. Naposledy, když jsme stavili čistírnu odpadních vod, tak jsme našli našeho předchůdce, obec Kukvice. Samozřejmě tím, jak jsou furt ještě nějaká opatření, tak teď začátkem, nebo myslím si, že ještě do první čtvrtiny letošního roku těch akcí nebude tolik, pravděpodobně asi žádné, museli jsme zrušit, nebo zrušit ani ne, ale neuskutečnili se plesy. Teď sobotu má být ples obce, který nebude. Nicméně jsme se rozhodli, že ten ples uspořádáme 4. června, protože to má být Slovácko se nesoudí, bude nám hrát cymbálovka Grajcár, takže předpokládám, že se budeme dobře bavit v červnu pod zeleným a vyzdobíme zelené v duchu slováckém podle knihy Zdeňka Galušky a budeme se po podlužácku bavit, protože podluží patří do Slovácka. Takže opravdu kultura v Josefově bude pokračovat, ani covid ty nezničí. COVID, naštěstí měli jsme tu výhodu v minulosti, nedopadli jsme tak jako v některých obcích. Bylo mě velmi líto, že tradiční svatováclavské hory v Dolní Bohanovicích předloni nebyly. U nás tady toto nestalo. Nicméně naše lidová tradice vynášení smrtky z dědiny Smrtnica se po 2 roky v uvozovkách neuskutečnila. Měl jsem velkou radost, že prostě i přes zákazy našla ty děvčata odvahu a prostě ani ten covid tu Smrtnicu nepřerušil. Prostě neproběhla v tom oslavném duchu, ale tu tradici, kdy prostě děvčata stárky vynesly tu zimu z dědiny a utopili ve struze, tak byla zachovaná. Jaké investiční akce připravujete na rok 2022? Tak těch investičních akcí nejsou to investiční akce typu sběrného dvora, protože obecní pokladna není bezjedná. Nicméně těch investičních akcí máme několik naplánovaných. Chtěli bychom vyměnit dlažbu kolem kostela, opravit chodník u zastávky na Dolní Bohanovice a Hodonín, případně ji zastřešit. Chtěli bychom upravit sběrné místo pro tříděný odpad tady v obci. Chtěli bychom naprojektovat chodník a část cyklostezky na Dolní Bohanovice směrem na hřbitov. Pokud by se podařilo získat nějaký dotační prostředek, tak bychom to chtěli i zrealizovat. Uvidíme, jak na tom budeme finančně, nebo jestli bude nějaká dotační příležitost. Takže toto jsou největší akce, které bychom chtěli, samozřejmě šťastně souvislí, chtěli bychom šíření veřejného osvětlení v ulici Sportovní, což jsou prakticky největší záležitosti v letošním roce v řádu 100 tisíců vyšších, nižších milionů korun. Takže uvidíme, co z toho se podaří. Vždycky jsme rádi, když se podaří aspoň něco a myslím si, že se nám toho daří poměrně dost z toho. Bavili jsme se o sběrném dvoře. Jaké novinky vlastně čekají občany Josefova v odpadovém hospodářství? Tak naši občané se bohužel dočkali toho, čeho se dočkali občané v okolních dědinách a prakticky asi pravděpodobně v celé republice. Byli jsme nuceni zdražit poplatek nebo místní poplatek za směsný komunální odpad, protože se neskutečným způsobem prodražuje ukládání odpadu, svážení odpadu. Tak jako všechny obce svým občanům pomáháme a prakticky zhruba nějakých 55% té ceny za odpady platíme za ně, ale tak s takovým nárůstem
jsme museli prostě přistoupit ke zdražení. Takže občané od ledna letošního roku platí více za odpady. Taktéž vlastně jsme museli zdražit i stočné, protože energie šly, jdou a ještě půjdou nahoru. A tam je to stejným způsobem, prakticky za občany své doplácíme 60% stočného, takže vlastně už jako obec, abychom si mohli dovolit pro ty občany, ať už dělat investiční, neinvestiční nebo společenské akce, anebo být štědří v obdarovávání, ať už porodným nebo prostě pastelkovným. Spolupodílíme se na financování sociálních služeb, a takže nemáme s tím problém a jsem přesvědčen, že to tak správně, protože všichni lidé neměli to štěstí se narodit do stejné kolébky a každé obci, každému starostovi slouží ke cti postarat se o své lidi. A letošní rok je zvláštní tím, že vlastně je to volební rok. Jak se připravujete na komunální volby? Na komunální volby se nepřipravujeme tady v Josefově nikdy nijak, protože jsme přesvědčeni o tom, že ať už já jakožto starosta nebo zastupitele, já nerozličuji, jestli je rok volební, předvolební, povolební, jestli ty lidé si nás tady zvolili proto, abychom pracovali a prostě pracujeme pořád a bylo by špatné se soustředit na volební rok a tři roky nedělat nic a potom čtvrtý rok se přetrhnout, aby všichni viděli, že se něco děje. Snažíme se tady z toho mála, co máme, udělat co nejvíc a snažíme se to každý rok, takže jestli je rok volební nebo předvolební, povolební, tak jak jsem říkal, nás vůbec nevnímáme na obci. Co bude takovou největší výzvou pro rok 2022, jak pro vás, tak pro obec? Tak tou největší výzvou samozřejmě jsou důstojné oslavy našeho výročí. A samozřejmě bude to taktéž spuštění sběrného dvora. Když jsme se bavili o volbách, tak samozřejmě taktéž to bude výzvou, protože je otázkou, kdo bude kandidovat, jak budeme kandidovat. Já pokud, dokud mě občané budou volit, budu vždy rád vykonávat se s tím funkcí starosty a jsem na to pyšný, že můžu dělat starostu právě ve svém milovaném rodném Josefově. K tomu se pojí poslední otázka. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do roku 2022? Posradce. Osobní předsevzetí, nenapadá mě nic jiného, než zůstat zdrav a být v dobré mysli a pracovat pro své lidi, protože mě to naplňuje a těší mě, když mohu lidem pomáhat v jejich ať už trablech, anebo jakkoliv, když potřebují pomoci poradit. Je to moje práce. Já mám tu výhodu, že moje práce je mým koníčkem, je mým posláním a naplňuje mě 24 hodin denně a jsem za to strašně rád, že ji můžu dělat.